Já jsem si objednal Montánu, spreje. Tady na tu mojí Xsaru maskovanou, že to je hrozný a prostě s tím nehodlám už dál jezdit. Tak jsem si objednal tohleto. Tak mi přišla krabice. Taková krásná červená to bude, mělo by to být lesklý, tak uvidíme. A co mi překvapilo, tak tomu přišlo mraky těch víček, těch trysek. Tak to je pecka. Takže já to jdu oblepit, odmastit. Mám trošku. Já mám takhle připravenou zadní část, už to budu dělat po částech, bohužel. Není na to čas. Tak jdu na to, no. Se zdraví. Nastříkáno, vypadá to skvěle. Jako vážně to je dobrý. Vypadá to pecko mě a
Hlavně teďka už je trošku později, co nějak kolem 5. 6. hodiny, možná 7. už. A nalítaj breberky, takže pecka, paráda. Tak zítra je další čas.